Zdarec lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Johnny Prajurino a já vás vítám u dalšího dílu Pokémon Soul Silver. V dnešním dílu vítej v pekle. Anyway, hnedka na tuhletu otázku odpovím ze startu, proč máš kšiltovku? No, protože dneska prostě nevím, co s vlasama, no, dobrý. Takže to jsme si odpověděli, to, co máte všichni na mysli, a teďka pojďme na to. Takže s Bayleafem, s naším Nefem, Nefinkou, jsme skončili tady na tomhletom místě, což je cesta do Goldenrod Gymu, kde nás teda čeká Satan. No a jestli se nepletu, má tam být ještě školka, takže se podíváme aj do školky, ale prvně tady sunáme tohohle typka, co má Monkeyho, kterého jsme v téhleté hře ještě neviděli. Takže Nefe, já si myslím, že tady uděláme rychlovku, ne Monkey level 10, no, věže. Dobré. Čest Monkey. Nefi dostala 157 expu. Level 20. Yes. Něco nového? Nope. Diglett. No jestli bude tak slabý jak Pokémon GO, tak by to neměl být žádný problém. Diglety! Razor Leaf zase na jednu ránu půjde, že jo? Alright. Tak jsem říkal. Jinak, co se týče Digletů a Dugtriu, tak Pokémon Blue a Red to byli fakt jedni z nejsilnějších Pokémonů ever. Jak jste chytli tam v jeskyni u toho, u Lieutenanta Surge, to byl třetí odznak, Digletta, tak jste s ním vybili úplně všechno, jako. On se naučil Dig a sundal úplně všechno. A týpek si chce dát, mi dát telefonní číslo, jasné, dáme mu telefonní číslo. Jak se jmenuješ, kamo? Já si to nějak přehlíd. Cool, I have your call. No, dobré. Ne, nezavolám ti, díky. Bo víte, co by byla prdel? Zavolat mu, když stojíme tady u něho hnedka. Jak se jmenuje? Pokeball, to bude Ian. Tak zavoláme mu. Čest, jak se máš? Tady je Ian. Jak to je, Prajo? Wait, kde jsi? Mám takový pocit, že jsi poblíž. If you are going to blablabla, no. Prej za ním mám přijít, tak jo. Čest, tak jsem za tebou přišel. What up? No jo, jasně, já vím, že se moc snažíš, aby si byl nejlepší. Ej, co to tady je? Dědečku! Ah, dobrá práce, dědečku. Pokémoni, který jsi mě hlídal, jsou úplně zdraví a vypadají taky fit. OK. Čau, Prajo. Čest, what up? Dovol, abych tě představila. Tady tohle je Praja, je to trenér. Vypadá, že se lepší v trénování Pokémonů. Ale není tak dobrý jako ty, dědečku, samozřejmě. Wait a second. What the fuck? Yo! Fakt si řekla, že nějaký starý dědek je lepší v Pokémonech než já? Are you serious? To myslíš vážně? Následuj mě, Prajo. Víš co? Jdi do prdele, ty vole. Fakt jako, tak mě urazí a potom pojď za mnou, hej, kamo, pojď. Víš jako, tady s Marilem, tyjo. Babičko! Chtěla bych ti představit Praju. This is your boyfriend. Toto je tvůj kluk, jako kluk, že s ním chodíš, chápeš? V angličtině boyfriend, jako. Chápeš? I see, Cože? O čem to mluvíš? Ne, jenom bydlí poblíž. Ha, ha, ha. Já vím. Wink, wink. No, když už si ho tady přitáhla, Liro, tak se musím ujistit ohledně jeho talentu. Samozřejmě, Prajo, přijď za náma kdykoliv, OK. Well, I better go now, see ya. Čest. Ne, ještě nejdeš? Oh, málem jsem zapomněla. Tady je moje číslo. Call me maybe. OK, takže jsme si ho zaregistrovali do Pokégíru teda. Jasné, běž už. Babičko, nic si neřekla, my jsme oba dva trenéři. Jo takhle, ona zase, že Bobka, běž jako, že tam něco mezi náma. Ale ona jako, ne, my jsme jenom trenéři, my si máme vyměňovat telefonní čísla, víš co. Jasné. Dnešní epizoda teda začíná fakt dobře. Teď si vezmeme číslo ještě od jejího dědečka, samozřejmě, že? No, jasně. Ne,
Já ty vole. Já jsem nechtěl, ale. Zase jo, jdeš po venku a nějaký dědek, víš, se úplně. Hej kamo, dám ti číslo. Call me. Já nemůžu mrkat, ty vole, já se do příští epizody naučím mi dělat takový to. Ať nevypadám jak postižený, když to dělám. Anyway, nějaký trenér? Nice. Věřím si ve svoji schopnost trénovat Pokémony. Psyduck, toho jsme dlouho neviděli, teda ještě vůbec jsme ho neviděli. Ale mám takový pocit, že dostaneš potočínu. Na jedno rávně vím. Easy, ne? Super efektiv, nice. Psyduck zemřel a Nefi dostal 240 expu. Já si furt nemůžu uvědomit, že to je synek, hej. Prostě číkorka má být vždycky holka, ne? No. Do you wanna change? Jasné, každému dáme číslo. Když už ho má i starý dědek, tak aj tobě ho dáme. Jasné, všichni si ale tre. Profesor Elm mi volá. Ne, nezvednu mu to prostě. Ne? No. Tak, co tady jsou za Pokémoni? Ratata, to je výborně, přesně to, co jsem chtěl vidět. Víte co, zajdeme se poléčit, potom se tu trošku vrátíme a trošku naexpíme paráska. A i v podstatě Stevena bychom mohli naexpit. Vítejte v Golden Rod City Gym. Dámy a pánové, já vás právě vítám ve Zlatoprutovém městě. Sídlo trenérky Whitney, což je gym leaderka Zlatoprutového města, která vlastní Clefairy a Miltanga. Přezdívaný v Pokémoní komunitě také Satan. Tak, jsem teda fakt zvědavej, jak se nám bude dařit proti Miltangovi. Protože... Proč se mu říká Satan, že jo? To je trošku backstory. Protože ten Goldenrod City Gym je nejsilnější a nejtěžší jakoby trenér na tu část hry, kde jste, že jo. Žádný gym badge není těžší než tady tenhle ten. Co to tak aspoň říká. Tak, koho pak tady máme? Drowsy level 12. Chceme Drowsy? Ne, to je plevel. Ale myslím si, že Frodo by tady mohl aspoň trošku naexpit. Stevie to zvládne. Budeme expit zároveň Froda a i Stevieho. Tak, dáme si teďka zase trošku XPC session. Dobré, kašlu na to. Jsou tam samé abry, které jenom zdrhají a drouzící, které nás uspávají a dávají nám disable a tak dále a vůbec mě to nebaví na tom XPit. Takže... Nope! Podíváme se někam jinam radši. Would you like to rest your Pokémon? Yes, please. Ten paraz je úplně mega, jak za náma běhá. Takže kam teďka půjdem? Začneme asi třeba tady, uvidíme co tam je. To je obchodňák, že? Welcome to Goldenrod Department Store, OK. Tak, umíte tady někdo něco dobrého mi prodat? Potion... Ale nechcem normální potion, koupíme si super poťáky. Jasné, aspoň něco. 6300 doláčů. Uff. No levní teda fakt nejsou. Co máš ty? What you need? Bye. Pokédol, Repel, Escape Rope. No, koupíme pár Great Ballů. Aha! Tak jsme přišli po všechny prachy, ty vole, no. Tak si nic nekoupíme. Tak možná se tady vrátíme, až zase něco vyděláme. Tak, ale aspoň máme poťáky na Miltanga. Tak, co to tu je? Kasino? Vypadá jak kasino, ne? Fakt, to je kasino. Co ty? My name is Mr. Game, moje jméno je Pán Hra. Nic. Dobré, jo, on nám dá Concase a teďka můžeme teda začít hrát v kasinu, no. Dal nám jakoby váček na prachy. Tak, s kým můžu ale hrát? Welcome. Jo, vyměňujem prachy za Pokémony, takže za 2100 coinů
si můžu koupit Dratýnyho. Výborně, a co ty prodáváš? Technical Machine Health Items. Jo, takže on taky prodává nějaké věci. No ale kde se dá hrát? Mě by zajímalo, kde se fakt dá jako hrát, když už jsme dostali tu Concase. Asi někde jinde, že? Tady to nevypadá. No, tu něco určitě bude. To cítím. Dívej, čest. Sbíráš Pokémony, můj syn Bill je na to expert. Jinak všichni víme, kdo je Bill. Bill je ten, který udělal ten komp, do kterého se dají skladovat Pokémoni. Jo, tady je nějaká ta podzemní ta. No, jasně, tady jsme měli. Dívej, Margil se ztratil. Čest, čau Prajo, jdeš právě včas. Když půjdeš se mnou, uvidíš převlíkací dress up. Co je dress up? Prostě uvidíš fashion show nějakou. No, jasně no, takže můžu oblíkat svoje Pokémony a potom si je vyfotit. No, takže nevím, jestli to chci dělat, ale že bychom třeba Parasovi koupili nějaké šatičky a potom ho vyfotili. Můžem zkusit, s prdelem. Ale tady se expí, hezké, hezké. Takže sundáme tady tyhle ty trenéry, uvidíme teda, co a jak. Super nerd, Kamo, ty máš Grimera takto obcu. Hezké, hezké, Lickitung, sundali jsme Lickitunga. Aspoň náš parásek trošku poexpil. Kam teďka? Jo, tam se myslím schovávají raketáci. Nevstupovat. Okay. Hej, ten parásek je úplně cute. Ti Pokémoni všichni vypadají dobře, když jdou za váma. Co parásku, jak se máš? Jej! Frodo strká do odpadku. What? Kde jsi tu našel nějaké odpadky? Počkejte, jako fakt? Dobré no. A další trenéři! Hnedka seknem. A Frodo sundá prvního trenéřího Pokémona na levelu 8. No tak, come on. Ne. Pojď Frodo. To dáme. Yes. Nice, to bude expu. Level 10 aspoň, pojď. Tak, level 9. No a něco. Další Magnemite. Ježišmarja, on těch Magnemiteů má ale hodně, aha. Tak fajné. Frodo level 10 a Nefinka level 21. A tady to jsou ty převlíkačky, co? No jasně, jasně, můžeš si vzít nějaké fotky. Můžeš si vzít s Pokémonem nějaké fotky v další místnosti. Uděláš to? Ne? Vůbec. Nejdu se převlíkat někam. Ani náhodou. Co ty, neporadíš mi něco? Furt mi volá ten Elm, já ti to nebudu zvedat, kámo, já jsem ti řekl, že to vajco už je moje a vůbec se o tom nebudeme bavit, hej. Kdo ty jsi? Jo, ten, tady tohleto je týpek, který vám oznámkuje Pokémona podle jeho jména. Tak schválně. Jo, zkusíme. Takže, které jméno bych měl skritizovat? Tak začnu mu Nefinky, Nefi, to je decentní jméno, ale můžeš mu dát hezčí jméno, chceš? Ne. Okej, okay, a ještě tady ještě někdo? Nebo on vždycky nám dovolí jenom přejmenovat? Co Josef? Kámo, Josef, co mi řekneš na Josefa? To musí být úplně nádherné jméno. Jak decent? Vůbec, on furt, že mi je chce přejmenovat. Běž dopryč, kámo. Josef je legenda. A myslím, že to ten týpek asi nechápe, jak moc velká legenda jako Josef je. Žádné přejmenovávání. No, ta... Jo, ta akorát mluví, že zdraví Pokémoni jsou šťastní Pokémoni a tak dále. No, tady v tomhletom městě právě díky tomu převlíkání můžete zvětšovat Pokémonu štěstí a tak dále, které potřebujete třeba například, když máte Pokémony jako je Golbat, tak ten potřebuje štěstí, aby se vyvinul na Krobata. Zdá se, že na cestě číslo 36 je nějaký divný strom. Říkají, že tancuje, když
Na něho padá voda. Samozřejmě, že ne. Tady tohle to je flower shop. Jo, takže tady tahle ta nám bude chtít dát nějakou konvičku na zalívání, bo tam stojí surovudo. Skamenělý strom. Whitney. Whitney tady má vzkaz. Co se děje? I have got to get a radio card. Alright. Takže aby jsme se dostali k Whitney, tak potřebujeme získat nějakou rádiovou kartu. Nebo Whitney se snaží získat tu kartu a předpokládám, že aby se teda vrátila do gymu, tak my ji musíme taky získat. Jasné, tak tenhle ten nám dal zrovna úkol. Počkej, your party is full, on mi dává nějakou Pokémona. Jo tak, no on prostě chce, aby jsme doručili nějaký lístek, že on je tady zasekaný a nemůže nikam jít. Ale my nemáme místo v partě, tak sorry, já jsem chtěl teda zahodit Knedla, že bychom to Togepiho dali do kompu. Ale tady budou stromy, do kterých budeme moct, no, používat Knedla. Třískat hlavou. A to by možná už mohl padat Heracross. Nejsem si jistý, nějak jsem to neskoumal, ale teoreticky by mohl. A to jsou zase nějací trenéři, že? Jasné. Tak co máš, holka? Jdeš do gymu? Já taky. No tak se ukaž, jestli jsi připravená na Whitney. Jenom jeden Pokémon. Bulbixík. No Frodo to bohužel ještě sám nezvládne. Ale myslím si, že Stevie by to mohl zvládnout. Bulbix, Squigata. No, dobré. Už jsem si myslel, že to, že nám dá třeba IKáčko. Ale ten Water Gun by mu měl dát IKáčko, že jo? Ne? On mi ho odfouk. Josefe, co tu děláš se 4 životama? A tak sundáš ho, ne? On umí, možná teda umí. Tak ne, Josef, really? Stevie to musí dorazit, no tak nedělej. Však je fire. No tak Stevie. Water gun. Yes, nice. Teďka by ho mohl nějak zázračně sundat, ten Vulpix. Aby potom ten Paraz ho mohl dorazit a získat veškeré XP za ten souboj. Ale to se nestane. Stevie too smart, Stevie je moc chytrý na tohle. Frodo dostal 100 expů, Steven dostal 100 expů. Hezké. Ale mě by zajímalo, co tady budou za divý Pokémoni. Jo, to bude zase dvojitej battle. Tak, pojďme no. To není žádná divá zvěř? To je jako fakt? No nic, probijeme se zase těmahle těma trenérama. OK, probili jsme se přes hodně trenérů už a Steven teda už porostl o jeden level, Frodo o 2 levely, takže jako expíme fajně, ale tohle to vám musím ukázat. Voltorb level 2? To vidím fakt prvně, hej. Jako Voltorb level 2 u trenéra. Zajímavá volba za 44 expu. No ale ten bude mít asi 5 těch Voltorbů, ne? No, Voltorb level 6, bacha na to. Že to bude rychlovka. Jinak se nám dokonce s Parasem podařilo sundat level 16 Pikachu a jsme ho upojznovali a easy peasy. Takže Frodo bude teda hodně dobrý. A těším se, až z něho bude Parasek a naučí se Solar Beam, protože to budou pořádné řachy. Výborně, další dole. Voltorb easy. Další Voltorb, no nechcem, už to dobí všechno. Takže už se nám konečně podařilo projít přes tady tyhle všechny trenéry. A co se tady nachází? Tvoji Pokémoni vypadají, že jsou docela silní. Můžeš jít kamkoliv bez problémů. OK. Tak co je tady? Hop. Kam? Hej, tady tohle to je construction site, to znamená tady se něco staví. Tady je to nebezpečné. Musíš počkat ještě nějakou chvíli pro velké odhalení, co tady bude. Bug catching contest.
Aha, že by se tady chytali broučí pokémoni. Mhm, takže tady se chytají brouci. Park? Hezky. Nice, tak co tady v parku? Vím, že tu budou dobří pokémoni. Je tady Peršan, fakt? Nice. Co ty holka s Peršanem? Jo, tak to je učitelka. Prý úplně, dávejte pozor, úplně, aha, já teďka nejsem učitelka, ale trenérka. OK, ale dostali jsme útok Quick Claw. To bude celkem zajímavé. No nice, podívejte se na to, tady budou nějací dobří pokémoni bez tak. Co, bude tady něco? Sunkern! Hezký, ale Sunkerna nechcem. Aspoň Josef by se tady mohl naexpit. Já jim mě trošku štve, že mám toho. Že mám paráska mrtvého, takže on tady nebude moc expit. Ale podívejte se, to už jako level 12, to jsou docela velké... Velké svině, no. Ale nedává zase takový damage, Sunkern. A ani nevím, jestli je vůbec Sunflora dobrá tady v Soul Silver. A já bych řekl, že asi ne. Samozřejmě bychom na ní potřebovali ještě Sunstone a Josef udělal level 20. Pecka. Josef se chce naučit Cotton Spore. Co pak to umí ten Cotton Spore? Takže Cotton Spore. Jo, jinak elektrický Pokémon a chce se naučit travní, jo, útok. OK, takže tohle to je jenom debuff, že mu budeme snižovat speed. Máme něco, co bychom chtěli zahodit? Nějaký útok, který nepoužíváme. Jasné, Growl nepoužíváme. Takže puf, naučili jsme se Growl. Teda odnaučili jsme se Growl, naučili jsme se Cotton Spore. Tak nějaký další Pokémon divoký. A já jsem si toho Froda chtěl oživit. Další Sunkern, tyjo. Po expení, fightění trenérů a tak dále. A Nef se dostal na level 22 a chce se naučit magický, jak se to jmenuje, co je leaf, magický list. This attack will not miss. Takže speciální útok, který dává za 60 a vždycky se trefí, jo. OK. Ale místo čeho mu to naučíme? Bych řekl, že místo teklu, že? Ten už nepotřebujeme. Dáme místo teklu. Puf! A máme magický leaf. Magický list. Tak. No je to tady ale hrozně těžké. Dokonce mě tam jeden týpek vyklepl s levem 17 Cubonem. A není tady nic, krom teda holubů, vidláků a Sunkernů. Takže tady už asi nemáme co dělat. Tak jako tak se teďka půjdeme podívat někam jinam, protože super, je to sice krásný park, ale nic tam není. A my potřebujeme najít tu radio tower, kde je ta Whitney, že jo? Ale prvně si přeléčíme pokémony a potom teda najdeme, víte co, najdeme tu tower. Tak a řekl bych, že tady tohle to bude ta tower, když je tady už nějaký raketák. Tak tohle to je radio tower, radiová věž. Co chceš? Uteč. Nikam nejdu, já jdu dovnitř. Co chceš ty, hajzle? Tak, lottery. Jo, jasně. Nechci. Loterie mě nezajímá, ale co se tady děje? My potřebujeme ten radio card. Whitney by tady někde měla být u té radiokarty. A já mám takový pocit, že je to úplně nahoře. A on mě tam nepustí, jak to? Aha, takže on že je jenom pro povolené osoby. Proč nejsem povolená osoba? Tak moment. My budeme muset jít tady někam jinam. Oni mám takový pocit, raketáci, tady zajmuli... Jak on se jmenuje? Ředitele té... Toho rádia. Toto je Whitney. My name is Whitney! Yes, trenérka. A moje jméno je Whitney. Slyšela jsem o tom, že v rádiu je nějaký quiz, jak vyhrát radio card. Tak jsem tady přišla, aby ho získala. Ale ten quiz je hrozně těžký. What? Ale já s tebou potřebuju fightit, hej, Whitney.
Nic jo, tak co mám dělat? Mám vyhrát ten quiz za ní nebo co? No, quiz, jasné. Tak, máš tady 5 otázek a musíš teda, nebo takhle, musíš odpovědět 5krát v řadě správně, aby si vyhrál rádiovou kartu. OK. Když vlezeš do tvého Pokégíru, můžeš poslouchat rádio. Kdykoliv a kdekoliv. Ano, jasně, že bych chtěl ten quiz. Teda první otázka. Can you check the town map in your Pokégír? Můžeš se podívat na mapu v tvém Pokégíru? My jsme to teda spolu ještě neskoušeli, ale myslím, že jo. That's correct! OK, takže jsme měli pravdu. Nidorina může být jenom holka. Ano, přesně tak. Tak to víme, že jo? Třetí otázka. Kurt, the Pokeball creator uses apricots as ingredients. To je ten typek, který byl u těch slowpoků, ten, co si hnul těma zádama. A ano. What? Co? Did on... Did sám nám říkal, hej, máš nějaké aprikoty? Mu říkám, jo, jasně. No nic, tak znova. Ano, town mapu víme. Nidorina only female, jasné. A Kurt teda co? Uses apricots as ingredients? No, já bych řekl, že 100% jo. Ale tak prej ne, no. It's impossible to use TM on a Magikarp. Technical machine použít na Magikarpa. No, já myslím, že to je nemožné, no. Tak, nice. A ještě jedna otázka. A v profesorově Oukově populární show Pokémoní kecání jeho jakoby parťák, nebo is he on, to by se dalo přeložit jako, že jeho parťačka je Marie? A ne? Yes! Bingo! Gratuluju, vyhráváš rádiovou kartu. Teďka můžeš poslouchat rádio v Pokégíru. OK, awesome. A, Whitney, Whitney, pojď holka, pojď ke mně. Wow, you did it! I told the... No přímo, a ona říká, já jsem si myslela, že odpověď na třetí otázku jsou určitě aprikoty. Já taky. Ups, it's time to go back to the gym. Hej, holka, pojď. Sundáme tě. Ezpeze. Tak rychle za Whitney, jestli ji zvládneme teda sundat, no. A jejího Miltanga. To je prostě fakt úplně nejšílenější gym leader všech dob. Takže jdeme na Whitney. Kde je ten gym? Ale my nemáme žádného bojového Pokémona na neutrální, protože ten Miltank a Clefairy je určitě neutrální. Hej, Elme. Já jsem ti říkal, že to vajco je moje a už se o tom nebudeme bavit. Jako prostě smula. Tak si ten gym teda nepamatuju. Whitney sedí tam dole. A já teda nevím kam, ale řekněme, že třeba tady. Ale já chci bojovat s co nejvíce trenérama, jak po expíme. Takže první trenér. Dej do toho všechno, co máš. OK, dám, no. Betty Salamandra, ne Beauty. Beauty, to je jako kráska, no mám Mňaua, výborně. Tak myslím, že to tady Nef může pořešit. Co? No tak, nedělej a sundej ho. Wow, za 4 životy nebo za kolik mi to dal? Za kolik mu dáme my? No! Pojď ještě jednou. Razor Leaf vůbec se s ním... Vůbec se s ním nesel. Tak, Mňau has fainted. Frodo dostal 117 expu. Výborně, další Mňau. Tady se nedá nikam jít? Aha, no tak to jsme dobře šli. Takže zase nahoru. Čeká, kam se jdeme dolů? Jako budu muset... tak se jdeme tam, kde jsme teda vyšli nahoru, ale dáme si teda ještě jednoho trenéra k tomu. Konečně se mi to tady podařilo celé projít. Potkali jsme Snubbula, nějaké Mňaui, Jigglypuffy a tak dále, ale teďka už jdeme na velkou Whitney a jejího Miltanga.
Já jsem fakt zvědavý, jak se nám bude dařit, protože vůbec netuším, jenom si pamatuju, že tady toto bylo vždycky absolutní prostě peklo jí sundat. Takže ty, viděla jsem tě v rádiové věži právě teďka. Všichni jsou, nebo takhle, všechny baví Pokémoni. Tak jsem se do toho dostala taky nějak. Pokémoni jsou super cute, chceš si zabojovat? Ale varuju tě, jsem fakt dobrá. No. Tak se ukáž, Whitney. Tak se ukáž. Whitney, dva Pokémoni. První má být teda Clefairy, je to tak. Pipi. Já nevím, jestli nám Frodo nějak pomůže, ale aspoň... Ne, Froda si necháme na toho Miltanga, on tam... On bude v pohodě, ale... Clefairy sundáme Stevenem, on to zvládne Stevie. A potřebujeme si nechat živé Pokémony na toho Miltanga. Takže Stevie 1v1 s Clefairy to zvládne. Metronom, nějaký náhodný útok se vyvolá, head smash. Za 15, no. A to je přesně to, o čem mluvím, ty gymy už teďka tady nejsou lehké. Zase metronom, další náhodný útok, Knockoff. Co to jsou za pecky, super efektiv. No ale, Steven si zívnul, to znamená Clefairy by měla usnout. A začnem Water Gun. Double Slap, dvě facky dostaneme. Jo, to je v pohodě ještě. Teda, co? Double Slap má dvakrát, ne? Třikrát, ne? Water Gun, za kolik to bude damage? Za skoro nic, ale spí. Ale spí, to je dobré. No, tak když spí, tak si můžeme nabuffovat Slowpoke, zase ho zpomalíme, zvedneme mu defense a atak. Pojď, Steve. Tak ona se teďka probudí, ne? Nebo ještě ne? Tak dáme Confusion, už nějaký damage. Fajn, ještě spí. Pojď, teď jsi nabuffovaný. Jak by to mělo bolet, ne? No, ani ne teda, what the hell? Tak co je? Slowpoke, dávej ten damage trošku. Nebo takhle, a výborně, má Confuse ještě, to znamená, že se sama může zranit, až se probudí, jestli se probudí. Zatím úplně v pohodě. Dobré, toto zvládnem, tohle Stevie zvládne. A jediné, co bych potřeboval, pokud to teda přežije, ne Metronom, ježišimara, zase náhodný útok. Sunstorm. Jinak ten Metronom je to, co znáte ze seriálu, kdy Togepi vždycky dělal Togetri a něco se stalo. Tak to je ten metronom, protože to je jakoby náhodný útok. To vybere jakýkoliv útok ze hry a prostě ho to použije. Really? Super potion? Really? Tak jako jestli chceš, já mám taky super potion, hej, můžeme tady být až do zítra. Confuse! Praž se sám, prosím tě, Mimic. Šimare, co jsem použil jako poslední? Confusion. Nic, stejně bude spát, takže ať si ten Confusion klidně nechá. Tak, Sunstorma, kterou si vyvolala ty, Clefairy. Udává docela dobrý damage, a i mě, za 3 životy se dá. Tak, já se teda nabuffuju, Metronom, oh no. Defend Order, co to je? Tak je vosy? Takže ta si zvedla speciální defense a defense, tak to tady budeme fakt 150 let. Stevie! Nevzdávej se, prosím tě. To zvládnem, dostaneš heal, ale první potřebuješ uspat. Už, výborně, už spí, bomba. Tak, Stevie se teda ještě jednou buffne přes Confusion, ať už dává super pecky. No. A přes kurz, tak speed. Atak, defense, dobré. Už teda skončila Sunstorma, to znamená, že si můžeme... No, to znamená, že už nebudeme dostávat damage, jak já, tak Clefairy, ale aspoň se teda vylečíme, to by mělo zapaďovka. Super potík. No a teďka už ji budeme mlátit jenom Confusionama po hlavě a budeme doufat, že na ní nevytáhne další super potík. A on se probral. A dá mi Confuse, výborně, takže já mám teďka šanci na to, že se budu mlátit sám. Uspiju, please, uspiju. Stevie. No já to vidím, no jasně, že si dám sám do palice. To je největší průser na tom Confusionu, že prostě když to nevyjde, tak si dáte damage sami, do sebe.
Tak, ale náš sloupouk už není zmatený, což je dobře. Tak, zase metronom, co to zase bude za psycho? Mega Drain, Ten syntravní útok, to mi dá ránu jak prase. No, to říkám. A ještě se polečí. Oh my god, hej! A já jsem řekl, že to zvládneme se Stevenem, tak to musíme zvládnout se Stevenem. A to se zasekáváme na tom slabším Pokémonovi, jo? To se fakt zasekáváme jenom na tom slabším. Tak, super potík. Ale Steven z toho bude mít aspoň dva levely, jako. Ještě si Clefairy spí, dobré. Tak, Confusion. Jenom. Že by už? Finální útok do Clefairyho. Crit, to nevadí. Stevie, to zvládneš. Pojď! Yes. Hezky. Clefairy je dole, Frodo 123 expu, Steven jenom 123 expu za takový fight? Je trošku málo, ne? Ale Stevie level 17, dobré. Tak a přichází to tady. Miltank, ten největší blázen. Takže na Miltanga začneme s Frodem, s tím, že mu chceme dát poison aspoň. Tak Miltank, kolik je level vůbec ten Miltank? 19. Ale je cute, to jako, to je. No, už mám jenom jednoho, jednoho, ale velkou svíni, teda velkou. Dobré, si my jsme počítali, ale aspoň poison. Yes. Miltank má poison. Aha, ale nějaké beričko, které měl na sobě, vyléčilo Miltanga. No nic, swapnem na Josefa. Proč na Josefa? Josef může dávat paralýzu. A potom to nev, když takhle dělá. Rollout, už to začíná. Ten rollout, on teďka bude furt jakoby jezdit. A bude to dávat čím dál tím větší damage. No a už je to tady. Paralýzu, dej mu. Dobré, výborně, má paralýzu. Tak aby se mohl zaseknout na chvilku z toho jeho točení hlupého. Skvělá vůbec ten Cotton Spore. Ale co to dělalo? Nevím, ale používat to nebudem, už nevím, co to dělá. Thundershock. Výborně, aspoň něco. Paralýza. Nice. Paralýza se dá. Žeby. Milk drink. Co to umí? Aha. Dobrý heal. Aha, ale počkej. Josef. Zachránce našeho týmu. Pojď Josef, to zvládnem spolu, hej. Všichni tvrdili, jak je to nemožné sundat toho Miltanga, ale já vám říkám, kluci, Josef je legenda, hej. A děvčata samozřejmě. On tady může pít teda si mlíko celý den, ale my to s Josefem dáme, hej. Má furt paralýzu, je to úplně dobré. Pojď Josef. Thundershocky do palice, pojď tomu Miltangovi. Critical hit. Tak on asi nebude dělat nic jiného než pít mlíko, já mu furt budu dávat Thundershocky, on bude furt pít mlíko a budem tady do zítra. Fakt, on to bude pít do nekonečna to mlíko, hej. Co já s tím mám dělat? Jo. My můžeme vyhrát jedině tak, že si bude chtít dát mlíko a bude paralyzovaný, přesně tak jak teďka. Ale aspoň nedává damage on nám, to je taky dobrý, když pije, tak je to v pohodě. Kolik myslíte, že má použití na tom... na tom léčku? Protože už mě to sere! Hej, tak nedělej Miltangu, ale no tak. Pojď Thundershock. Pořádně mu ale dávej. Attract, co je Attract? Ježíš, neříkej, že se do něho zamiluješ. Josef se zamiloval. No hoši, a jsme v prdeli. Josef se zamiloval, no. To je jasné, jak je zamilovaný, ten už nebude dávat vůbec nic. Josef, ty jsi legenda, ne! Josef je zamilovaný do Miltanga. Ale dobré, furt útočí, tak fajné, jak furt útočí, tak je to dobré. Miltank je paralyzovaný a nemůže se hýbat, teďka je naše šance.
Oh no, Josef, Josef. Thundershock a critted like you never critted before. Pojď, dej tam ten crit. Josef miluje Miltanga. Ne, Josef se nemůže láskou hýbat. Ale Miltang je taky paralyzovaný. Ne, zase se nemůže hýbat, protože je zamilovaný. Josefe, láska, co ti to láska udělala? Vidíte, a to je po naučení pro všechny ostatní, ty vole. Láska není nic dobrýho, s tím si nezahrávejte. No, ale tak už to snad ukočíme s Nefinkou, ne? Ta by tady, nebo s Nefem, ta by mohla dávat bomby, ta naše Bailey. Crit like you never critted before. Krituj tak, jako si nikdy nekritoval předtím. Ej, Frodo level 13, to je masakr! Nefí 406 expu. 23, dobré akci. Škoda, že to nedal Josef. Ale Josef, aj tak si legenda. Dobré akci, Josef. Whitney, poražena. 2280 doláčů jsme dostali. Jsi zlej. Hej, kde mám odznak, ty brečená? Necháme to tak. Jsi zlej. Si děláš srandu, ne? Ona teďka tady bude brečet? Mhm. Tak jako ona mi asi nedá odznak. Co? Jsi zlej, Ha? Kdo jsi? Oh no! Ty jsi rozbrečel Whitney. Je to v pohodě, za chviličku jí to přejde. Ona vždycky pláče, když brečí. Už? Co to chceš, odznak? Alright, zapomněla jsem, tady máš odznak. Máme jednoduchý odznak od Whitney. Takže můžeme používat strand venku. A vem si tady tohleto, TM45, co to je, rollout? It's an attract, no jasně, attract, to je to, co jste viděli. Dáte attract, oponent se do vás zamiluje a potom může neútočit, no, takže... Láska položila Josefa a teďka se můžeme naučit lásku. No, kašlem na lásku. Slyšela jsem, že je tady nějaký Poketlon. A je právě otevřený hnedka vedle parku. OK. Měl by si to jít zkusit, když jsi tak dobrý s Pokémonem. Tak parku jsme byli. Tak dámy a pánové, já pro teďka uzavřu tady tuhletu epizodu. Porazili jsme Whitney. A v příští epizodě se půjdeme teda podívat na Poketlon a zpátky do parku a ještě nějaké ty raketáky budeme určitě vyřídit. Takže se mějte moc krásně, pište básně a já se s vámi uvidím zase v další epizodě Pokémon Go Sprayu. Tak jo, čau zatím. Čest.